Hledat nebo hledět? Pozor na tuhle chybu. Často ji slyším ve svých lekcích se svými studenty. Hledat. Hledám něco, co nemám v tento moment. Například teď nemám telefon. Kde je můj telefon? Neviděli jste ho? Hledám ho. Hledět znamená dlouho se dívat na něco. Já hledím, já nevěřím svým očím. Já hledím do dálky. Hledím na tebe. Rozumíš? Hledat není hledět. Chceš trénovat víc češtiny a chceš mluvit česky v pohodě každý den, tak pojď do klubu Hezky česky.